Ahojte všichni, zdravím z dnešního videa a tentokrát to teda budou slíbený swatche. A vy jste měli slíbený ode mě swatche vlastně na Made for All rtěnky od Maybelline, který má jako slušet všem, mám tady 6 odstínů. Takže určitě dneska všichni projedeme, abyste je viděli přímo na rtech. A musím říct, že teda dneska mi absolutně tady ale šíleným způsobem blbne sluníčko, takže buď jsem úplně vypálená, nebo jsem úplně tmavá. A každopádně chtěla jsem, aby to bylo to denní světlo, který to nejlíp zachytí, takže prostě, když se vám to bude zdát, že to jako skáče trošku ty barvy, tak je to jenom kvůli tomu, prostě, že to tam jako za okny dneska úplně jako šíleně, asi tak co větu řeknu, tak se to stmaví nebo zesvětlí venku, takže tak. No a aby toho nebylo málo, tak jsem si říkala, když už teda jako si tady jako s tím dělám, s těma rtama, ono to není úplně jednoduchý, protože to musíte pak celý setřít, dát tam balzám, dát tam make-up zase kolem zpátky, takže ta pusa taky podle toho už vypadá. Už ji mám tady celou takovou, no uvidíte to na těch záběrech zblízka, je to samozřejmě proto, že při každém odlíčení to musíte tady jako napatlat znova kolem ty pusy, jak to vypadá tak souměrně. A už to jde i poznat, že to není úplně ono, tak jak když si děláte poprvý make-up. No a každopádně, když už v tom jsem, tak jsem si říkala, že dneska vytáhnu i 4 rtěnky od Huda Beauty. Mám tady ty jejich tekutý, dlouhotrvající, takový ty vodový, nádherný, úžasný. A jednak je chci všechny takhle po sobě dát, mám 4 teda, jak jsem řekla, všechny dát po sobě z toho důvodu, abyste vlastně viděli ty odstíny po sobě, jak který na mě vypadá, protože já jsem je tak průběžně ukazovala některý vždycky ve videu, ale ono to není jako nějak po sobě a tak ty videa. Tak abyste měli třeba srovnání. Já mám ten set Rose něco, já vám to tady hodím, protože teďka jsem za boha nemohla najít ten originální obal, v kterým ty 4 rtěnečky byly naházeny, já už je mám vytažený venku. No a každopádně ještě druhá věc, že vlastně se mi změnila barva vlasu, už tam nemám nic blondětýho a světlýho. Takže jsem jako i mega zvědavá, jak budou teďka sedět k té tmavé barvě, protože si myslím, že šli dobře k té blondětý a vůbec nevím, jestli mě budou slušet jako i k té teďka jako hnědý. A ještě než se úplně pustím do videa, schválně mi napište, co říkáte dneska na řasy. Já jsem prostě chtěla zkusit takovej ten look, jak to vidíte všude na Instagramu, že máte takový ten krásný vějíř těch hustých řas, ale mně se to prostě na mě nějak jako nelíbí. Já nevím, jestli mi jako nesedí tady ten tvar těch řas, přestože ty řasy jsou sami u sebe strašně hezky kvalitní, do špiček, jsou 3 vrstvy, takže nejsou ani jakoby jedna řada taková ta trapná. Jsou krásně plný a zároveň jsou takový lehký, no ale každopádně já si myslím, že mě vůbec jako nesedí k tomu oku, že prostě mě nějak jako, nevím, prostě necítím se v nich jako, že to vypadá hezky. Asi potřebuju buď jiný střih těch řas, nebo kratší, aby byly a hustší, nebo já nevím. Ale každopádně nějak tady ty nevím. No napište mi pod video, co si o nich myslíte a jdeme teda na ty rtěnky. Takže jako první rtěnku jsem zvolila tuhle, je lehce taková jako třešňová nebo višňová, duvínová. A je to 388 Plum for Me. A jenom bych chtěla na začátku podotknout, já už jsem to video točila jednou a právě jsem měla strašný problém s tím světlem a měla jsem různě na sobě stíny a slunce a nevím co. Takže proto to točím znova. A tím pádem už jsem je zkoušela, není to první zkoušení. A vím, že všechny ty odstíny krásně vytahují tu bílou ze zubů. Žádná z nich, který tady dneska budu ukazovat, nedělá ten dojem, takový ten škaredý, že by to vytahovalo naopak spíš ty žlutý tóny. Takže jsou všechny asi s takovým jako kapkou chladný, nebo jak to říct, nebo namodralý, aby to hezky dělalo ty bílé zuby. A to teda beru jako velký plus. No a přesuneme se teda na další odstín. A další odstín jsem vybrala tady tenhle, stejně to 376 Pink for Me. A mně se hodně líbí, protože je takové jako zastřená, růžová. Podle mě půjde úplně fakt jakýkoliv i příležitosti, když chcete být hezky upravený. Zároveň to není nic jako extrémního, abyste to museli hlídat. Nanáší se fakt jako strašně i rychle, tím, že tam nehlídám tolik ty kontury, aby to bylo přesný. A celkově tady ta barva je jedna z mých asi nejoblíbenějších tady z té celé kolekce. No a můžete vidět, že se sluníčkem se mi to absolutně nedaří, protože je to asi tak, že udělám 2 slova nebo 2 pohyby a buď je tam úplně obrovský slunce jako teďka, a nebo prostě to zaleze a jsem tam úplně černá jako na ty zrcadlovce, takže úplně fakt jako masakr, jsem si nemohla vybrat lepší asi čas, nebo nevím. Každopádně zase už to zalízá, takže mě uvidíte za chvilku v normálních barvách. A ta rtěnka, kterou teďka mám na rtech, se jmenuje 382 Red For Me a to je ta matná. A to je ta moje jako topka z té kolekce. Ona jakoby vypadá, že má v sobě kapku oranžový. Podle mě bude úplně nádherná a úžasná v létě. Je to taková tak ty opálený pleti, jo, jako fakt, úplně tam cítím to léto z toho. A musím říct, že jednoznačně z těch všech rtěnek má nejkrásnější obal, protože je matnej a má tady vlastně to Maybellineácký logo.
Takže za mě tady ta úplně topka asi. Teď můžete teda tu barvu vidět úplně víc, o dost víc reálně, i když jsem jako zase o dost tmavší, ale to sluníčko konečně zalezlo a ještě tady máte srovnání vlastně, aspoň to vidíte, jak to vypadá prostě takhle, prostě na různých světlech, jo. Tak já mám štěstí, slunko zase v prčicích na chvilku, takže uvidíte celkem dost reálně tu novou barvu, kterou mám na rtech a je to 373 More For Me. A musím říct, že tahle na mě vyloženě působí takovým jako devadesátkovým dojmem, protože má hodně kapky v sobě hnědý, nebo hodně ten podton je takový hnědý, aspoň já tak vnímám. A přijde mi taková jako moderní devadesátková barva, pokud jste jako ujížděli na hnědavých tónech nebo takových těch nude růžovo-hnědých, tak tohle to bude úplně přesný. A jo, tak asi to je všechno. No a tahle barvička je zase jeden z mých jako velkých favoritů díky té barvě, protože to je tak nádherná kapka, zase kapka, nevím proč kapka, prostě růžová a krásná taková, ale ta bude úplně nádherná. Fakt zase k opálený pleti, jaro, léto, to bude úplně úžasný odstín. Taková prostě fakt mňuňací, nádherná, krásně vyladěný odstín. Tady ta se mě líbí prostě hodně, asi jste pochopili. Takže to je barvička 379 Fuchsia For Me. Takže takhle nějak vypadá. Tak a máme tady poslední z těch Made For All rtěnek od Maybelline. Je to 385 Ruby For Me. A můžete se podívat, je to klasická hollywoodská červená, která vám udělá totálně bílý zuby, i kdybyste měli nevím jaký. Je to prostě nádherná, 100% krásná červená. Taková hodně mi připomíná tu Rianu, co jsme si ukazovali v benefitáckém videu. Tak jako hodně ten vibe, ale samozřejmě tady ta je krémová a taková ta klasická normální jako žertěnka. Svou konzistencí. Takže takhle nějak vypadá. Tak a první rtěnku ze řady Huda Beauty Liquid Matte rtěnek. Mám na sobě odstín Icon a musím říct, že je taky takovej hnědavej, skoro až cihlovej bych řekla. Omluvte prosím už aplikaci, protože je to sedmá jako rtěnka v pořadí a už mám obavu, že neudržím jako líný těch rtů úplně excelentně. Ne, že bych to jako normálně uměla líp, ale tím, jak toho dělám hodně po sobě, tak už mám úplně rozpitou jako tu hranici, mně přijde těch rtů a už se to jako celkem blbě dělá. Ale každopádně o tom to není, jak to aplikuju, je to o tom, jaká je ta barva. Tyhle rtěnky jenom na úvod bych řekla, že jsou úplně jiný než ty Maybellňácký samozřejmě, jsou taky nude, jsou všechny takovej tón v tónu, jako zase si myslím, že budou asi sedět hodně lidem, ale každopádně jsou jiný v tom, že jednak je dáte na jeden tah. Jsou úplně taková tekutá vodička, která zaschne do sametového jako povrchu, který drží jak beton prostě, když jíte, když pijete, prostě já nevím, když si to dáte třeba na odpo a někam půjdete, tak se na to můžete prakticky spolehnout. A mám je vyzkoušený, to nošení fakt jako funguje, takže jsou mi oblíbený a taky mám ráda na nich to, že jsou takhle malinkatý. Takže vím, že je vypotřebuju, že se mě zbytečně neskazí, že je využiju a vzhledem i k ceně si myslím, že to bylo jako výborný nákup v té Sephoře. Pokud jste zkoušeli třeba Huda Beauty rtěnky nebo naopak neskoušeli, ale chtěli byste, tak tyhle jsou zrovna výborný a ten set těch čtyřech malých mi přijde úplně geniální. Takže tady máme Icon. Tak a mám tady další odstín na rtech, je to odstín Medusa a on je takový vyloženě fialovej, takový úplně divnavě jako fialovej, až bych řekla trošku jako mrtvolně fialovej. Ale něco na tom odstínu je, co se mi strašně líbí a myslím, že to jako sedí k mý barvě pleti celkem, i když jako musím říct, že tak jak se dělám v tom náhledu, tak předtím mě to slušilo víc, já jsem z něho byla úplně unešená právě, když jsem měla ty blond vlasy a byla jsem hodně opálená a k těm takovým modrým, jako ocelově modrým, nádherným, jako tím očím, to jsem dělala tehdy inglotáckým pigmentem. A k tomu to se dělo úplně mega, jako šíleným způsobem, že to bylo nádherný. Ale teď musím říct, že i když se mi ten odstín pořád na těch líbí a mám dojem, že mi jako sedí, tak rozhodně ne až tak výrazně krásně, jak tehdy, jak jsem už řekla, v těch jiných jako podmínkách a barvách. Ale každopádně Medusa odstín, takovej úplně strašně zajímavý a řekla bych hodně ojedinělý odstín, pokud jste prostě na rtěnky, tak tohle je fakt jako takový zvláštní. Tak a máme tady odstín, který se jmenuje Jet Setter a musím říct, že paradoxně tenhle ten mi teďka sedí tak, jak jsem prostě zase.
víc ta barva i k pleti a takhle, než mi seděl předtím. A doufám, že bude skvělý právě i na léto, protože on má takové jako trošku lehce jako do oranžova ten vibe a je takovej jako i trošku korálovej, dá se říct, jo, ne úplně. Ale zase je to takový nude, je to takový jako ke všemu, líbí se mi to, barva pěkná, jo, asi nemám k ní co dodat. No a poslední barvu tady mám a ta se mi zároveň z toho 4 setu líbí úplně nejvíc na mě teďka a je to Trophy Wife, což podle mě se snad úplně stejně jmenuje ten zlatý proslulej highlighter od Riany, nebo se mi to plete. Každopádně tady ta barva podle mě sedí nejvíc, je taková výrazná, ale zároveň jako hezky tlumená, jako tím myslím k tónu pleti, že to není jako úplně rudě křiklavý nějak na večer. Takže i bych s tím klidně vyrazila, kdybych se chtěla hezky upravit jako ven normálně. A ta barva je prostě nádherná, je taková spíš jako červená do malinové, něco takového asi by se dalo říct. Tak a to už byly všechny i Huda Beauty rtěnky, jsou teda jenom 4, ale i tak to dalo celkem zabrat, protože už vlastně zasychají a drží jako, nebo mají tendenci se držet pevněji. Ale dobrý, zvládla jsem to, mám tady arganový olej, který mám teďka novej ke zkoušení. A na to to bylo skvělý, dala jsem jednu kapku, potřela ty rty a vlastně odličila ubrouskem a úplně v pohodě. No a každopádně, jak víte, tak od Huda Beauty já mám strašně moc oblíbený ty lip stroupy. Mám nejoblíbenější odstín Snoby, ten je úplně úžasný a fakt bych chtěla i celou třeba kolekci tady těchhle z těch lip stroupů, jako třeba maličkejch nebo tak. Teď jsem si to chtěla na Sephoře objednat nedávno, ale zrovna to bylo vyprodaný a zase tam bylo jako hlídat zboží a takhle a na to já nikdy jako moc nejsem. Prostě až to někdy přijde, tak je třeba někdy mít budu. Každopádně ty jsou moje jako extra oblíbený. Tady tohle je, když si budu chtít být jako upravená, budu chtít mít jako barvu na rtech jako rtěnku, ale budu se chtít na to spolehnout, že mi to prostě nepoleze fakt nikam kolem rtů a podobně, tak tyhle jsou fakt výborný a musím říct, že i na rtech jsou velice příjemný, takový jako sametový pudrový pocit máte, dá se říct. No a to už bylo všechno dneska z rtěnkovýho videa, který jsem tak dlouho slibovala a na podruhé teda točila. Doufám, že se vám to líbilo, že jsem vám to dala i drogerku, i Sephoru, ať máte třeba srovnání, nebo třeba jste koukali na tyhle, jste nevěděli jste, co vybrat. No a to už bude úplně všechno, u dalšího videa se budu moc těšit, čau!